Martinu Krobichovi se po finále pardubické juniorky Open na Krku v úvozovkách jen stříbrná medaile, tak Martina je moc finálová pro Hrabový. Jo, tak jsem určitě zklamaný, že nevyšlo, ale bohužel dneska byl jsem hodně unavený po tom předešlém semifinále a musím jenom pogratulovat Jonášovi, byl dneska lepší a zasloužně vyhrál. Pardubická juniorka vyhlásí turnaj, co se člověku honí, jako když nastupuje na finále. Jo, tak byl jsem určitě rád, byl se tady podívat celá moje rodina, kamarádi, celá rodina prostě a chtěl jsem se předvíct, no. Snažil jsem se jenom, co to šlo, ale bohužel nevyšlo to. A začátek přitom nebyl vůbec špatný, vlastně první break šel za vámi, tak to se potom zrpl. Jo, tak jo, našel jsem první, vlastně druhý game jeho servisově jsem ho breaknul, ale to bylo takový jenom to prostě. Už se začal hrát líp a byl lepší a posloužně hrál. Dostavuje se pak nějaké zdravotní komplikace ještě po tom včerejším semifinále, protože vy jste si vyžádali nějaký medical timeout? Jo, tak jsem potom včerejšku hodně udávaný. Já jsem křeče hodně, takže jsem ten pohyb byl špatný a musím se jíbat úplně 100%, takže dneska toho nešlo. Myslíte si, že kdyby třeba včerejší semifinále nebylo tak dlouhé, že byste to Jonášovi znepříjemnil ještě o něco víc? Ne, možná bych mu to znepříjemnil o něco víc, ale tak Jonáš je výborný hráč, je teď momentálně má výbornou formu, je lepší hráč asi než já, takže já můžu jenom gratulovat a přát mu hodně štěstí do budoucna. Po tom včerejším semifinálovém thrilleru předpokládám, že finále berete jako velký úspěch. Jo, tak beru to jako úspěch, je to super. Druhý místo. Ani jsem se to před turnajem jako nemyslel, že dojdu takhle daleko, ale do toho semifinále jsem dal asi úplně všechny své síly, co jsem měl a vyplatilo se to a jsem druhý, takže asi jsem teď spokojený. A pro vás se vlastně nabízí šance ještě příští rok, tak využijete? Jo, tak když budu moc, tak jsem určitě rád přijedu a pokusím se být ještě lepší než tenhle rok. Martin, díky. Děkuji.